Dobře. Vidíš někoho? Druhej dole. Jo, druhej dole. Třetí dole. Aufpassen auf die linke Seite, ja? Da. Ja, ja, wir drücken mehr Level. Vorletzten Haus nach links. Zkuste posunout trochu víc dopředu, Aleši. Potřebuji vidět, jestli tady v tom baráku někdo je. Přede mnou. Dekni raz. Dva venku, postupuj dopředu! Pojď! Trošku potrap! Thank you.
You got hit?